ne comprerò 4 roti. 4 roti sembra il doppio qualcosa. Až píska nezačne to rtomátit. Až píska. Až to píše, tak to začnete bouchat. Já jim to říkal. Modes. Piaši. Hej, ale tady žádný nějaký hráč není, který jak někdo vypadá. Tady je možná Krmenčík. Bere. Víš to, kámo? Bere, kámo, to je skam. Neděli jsme. On to má vtučí. Od tátovi, když taky točí balonu. V neděli si myslím, že hrá. A on mi skáká. Co? Kdo mi skáká? Bere. Víš, jako... Brzdu. Krista, vezmu. Ať vás to nebude bavit o bubnování, tak, tak mi ho klidně můžete dát, jo? To nikdy, Véno. Klidně. Dobře, čekaj. Se nebubí nemůžete říct klidně. Brzdu. Kdo vlastně Kájo? Čí za pokoštíku. O, Pepiku. Pepa se mu. Hej! To je karta! To už je třetí, ne? Jo, řekl bych, že už je tak třetí, no. Ne, on dvakrát to byla prdel, kdyby Šíra fakt vzal ty karty. Já nemohu být mu dán, vole. A já bych tu červenou. Kámo, dneska celý večer čeku na Českou. Stejně, že to prohraje. To seš ty, bro? Ale čumná. Ale koukej, jako málo prostě ovládný. Barry! Ten to vidí v hlavě, že? Kámo, Barry to vidí úplně dopředu, kámo, to super. To je... Víš to, jak jde? Koukej, to čteš, Barry, ty to čteš. Ty čteš jak knížka. Ale vidíš taky... Já, ty jsi vědma. Kámo, jaký parakotou. Jaký parakotou. Zatím to není moc vyhrocený, to mě se to sere. Mám rád vyhrocený zápas. Dobře, no musím to říct. Řekni ryb. Řekni ryb. Řekni ryb. Řekni ryb. Počkej, já mám. Příběh. Skip. Ale, pozor, už má zuby. Tam dole má zuby. Pak si můžu říkat na to video a prej. Však Meky už má jeden. Ty byl to natáčen, ty vole. Jaký rebby? Filip, hele, brá. Jo, řekni na kameru. Řek jo. Pojdiš. A asi jste vole kupinu vše. Jeba. Beri. Viděl jsi tátu? Kouká, mám jenom mobilu. To je plavec úplně. A co je on to? Motýlek. To je plavec. Motýlek. On je jak želva. On to dělá kníře, ne? Hele, říkám vám, tohle je gol a já půjdu. Na Pepu! Pojď, Karvy! Levačkou! Pomaž si dolů! Nebo no! Benda! Hele, když vlastně dojdeme na ty neštěvnice, které jsou za náma, tak jsme vzkoupili. Nějak tak. Co ti, kolika ty jsme? Druhý, ne, první. Já si myslím, že jsme první v obod. No tak. Víkendu tři body. Kámo. Já bych byl šťastný, kdyby jsme porazili Chuděrou. Jaký kámo. A jako, co jedině se budeš snažit? Nic, mají jednoho dobrýho hráče na hrotu.
Ale ten když bys... Brná style, Brná style. Když bys přejít, tak mu ten míč dělá tohle, ale jednou mu to vletí do brány. Jaký máš číslo? Vy dva budete na stoperu a neprošel. Kámo, když bude na stoperu, tak jo. Tělo. Nevadilo by, kdyby se náhodou omylem něco stalo tomu klukovi z Kuděrova, co se mi tam minule vysmíval. Myslíš kovy? No, tak. Kámo, ten kovy, to je takový strach. To je, já mu dám se zubu. Maradona byl feťák, viděl jsi to. Pojď, a to je spray. To je kája, vole. Jo, co ty o toho máš, nebo hovno rozumíš, tady? Nebo jak dáv? Ne, já jsem odešel ze Sparty. Ty jsi to věděl, to? To věděl, vole. Fars, vole. Eba! Aspoň se oni ten sorry postaral, ještě ti dědí. Ale jsem si našel nějaký problém. Jo. A on to měl být kámo rosický, ale nebyl to rosický nakonec. Ne, jo, my mluvíme o okresním přeboru, víš. Doslova, když vyšel okresní přebor, tak když se narodil. Jo, no. Jo, kámo, protože to je 20, kámo, 12 let zpátky. Já no, tak to vyšel první díl, jsem jak ti plede na to. Hej Filipe, já jsem se koukal, pokud mám svoje učebnice jako matiky, no. Tam je rok ještě 2000, to jsem se ještě ani nenarodil. Kámo, tam je možná ještě můj brácha. Já tam mám 1985 na chemika. Já mám 97 matiky. Jo. Já mám 85 chemii, nebo začal to je třeba mám problém, mně se vylelo pití, nebo to bylo asi v zimě, a někdo mi tam hodil si novou kouli, já mám úplně mokrou chemii a angličtinu, a vždycky, když vydáme učebnice, tak to je harmonika, brácho. Kámo mě třeba, kámo mě dvě hodiny před odevzdání učebnic, mě někdo polil a jenom, nikdo se nepřiznal, kámo. Senáčové. To chceš? Ale jako... Třeba Tom Vaněk. Pof, učíš se v kuchyni. Ty někdo rozstrám. Mám to se prostě čili. Dobře, pidlo! Nech si ho! To je zákrok, pidlo. To je na golmana příští sezónu. Já bral bych nějaká dostý kamen, nechce to bylo. Jo, no, to nejedlí, jo. Protože dala smyšce. Tam máš dvojče. Poslední. Jo, nevidíš takové dvojče. Hazující se svou dívátka. Ale to je za červenou! Hele, nedáš dostaneš counter attack jak Liverpool. Tak ne, to je krvenčík. Kamo, hej, ale on fakt dál vybrá krvenčík, to si budem. Ale taky bys to nikdy nemusel zvednout. Nevadí, Pepo! On to bylo lešíra, vole. Darby! A tak Pepo, ještě. Dobro! Krávo. Hej, on taky písne všechno, to je Coleman. Jo, vole. To není zvlaňovačo. Ne, ten je zvlaňovačo. To je nějakej kluk, vole. A z toho zvlaňovačo, tak to byl teda rozhodčí. Obelix. Žere divočák. Hej, obrlový ples, tak po noci divočák. Taky tak mi bylo hrozně pídy Jelko, jak moje babička. Jo, no. Co mi třeba přijde, že Adam má větší kozy, jak moje máma. Joši! Jo, pozor, co to řek? Top 10, jo, top 10. Teď vám to tady vyjmenuju z našeho týmu, takže...
Tohle jsou věci, které jsi chodě neviděl naše sobalu. Za desáté. Desáté místo. Já bych tady řekl hodně věcí, protože by se na mě podobně. Všichni by se tady na mě odpočívali. Nepočkej, ty jsi chtěl říct, že jsi... Ty jsi chtěl říct... Ne, počkej, ne, v klidu, klidu. Ty jsi chtěl říct, že jsi nikdy netypenal. Byl jsi na zápase, jo, na prvním zápase. Jo, to byl. Kevin, to povedl. Nebyl. To je tam, kámo, já jsem vychytal všechny penalty. A když jsi vyhrala, který ho potom nedala. Jo. Vidíš, aby tohle pomerili. Jo. Děti v Africe umírají na vodu. Co by to dala, děti v Africe dali? Nic, bo, nic se mají, bo. Zabalí nějakou vodu. Až bude třetí světová, tak tam Africe mají ještě zabijenou s hodníma pistolema. Co nám hráč? Tam už jenom tohle. Tak vám obě, ne? Jednu pro bráchu a druhou pro... Jaký vožu šlámek je, ale přeště. On ležel minule, ale to měl křečka. On leží každý zápas. Musíme dát zoom. Chceš, vezmeš zem. Tak si dopytali tu a teď tam ne. Ty čiš, vole, ale já jsem jako tvoje máma, já chtěl. Teplice, ne, sorry, Karvina. Sparta. Tak někdo bude koukat na ten celá stambu. Počkej. Tvůj táta je Sparťan, tvůj brácha je Sparťan a ty nemáš ráda Spartu. Já jsem Sparťan. Tréňo, asi musíš někoho vydědit. Musíme jej převychovat, Tréňo. Půjde do Auschwitzu. Převýchovu, do Německa. Do Německa půjdeš a převýchovu. Z toho uděláme blondiáka. Že je blondiáka. Ale nemám modrý oči. On má modrý oči. To je správný Němec. To je správný Němec. Jít nebo ne? Bubnuj! Kámo, teď máme Čech. Bubnuj! Já budu bubnout asi brzo jednou rukou. On zíku nějak neslyším vůbec. Ole, modrý! To říká. To je legenda. Nebudem za ruku. Jo. Já jsem tam dají tako z brány, ne? Jo, no. To je jubilej. 57. minuta. Na 3-0 zvyšuje hráč s číslem 5. Vychra Ondřej. Ještě bude v dorostu Oja. Ještě rok. Výborně, máme tam Oju, jak tohle v pohodě. Velký. Kaja style. Ne, ale to jsou držky, vole. No to směl být kámo proti skorodici. Kaja dostal tak... Kaja dostal do držky a vypnul se. To je ten. Jo. Jo. Ne, ten je tam, zám, to je. Hej, Kubo, odej mi to. Prosím. Já jsem mi tak dělal poradat za chvilku. To je brána. Však to už jsem vlíchal, musíš dělat. To je brána. Dobrá, ne. Pacha, no, dáme prochy, prochy si musíš. Ale jsem nikoli stále ti popatřil. Kuba. 35 asistencí. Pacha, je to 3-0, ale jo. Chtěl zakončit sám. Je no. On je zakončit. To je Werner. Kámo, to je Werner, když přišel do Chelsea. Ne, víš to. To mě takový strach, když ten balon nešel. Viděl jsi to, úplně znejistě. Tohle je moje forma v dorostu, dámy a pánové. Tady bych to nějak tohle vypidlo. Úplně celý já. Jo! Honio! Nedávej mu to! Proč mu to dáváš? Ty vole! Hej! Žiro!
A bum! Pepa! A po dětry! A jo, on už má dva. No jo, tady se prokazuje prostě těch. Pětka je moje oblíbený číslo, ale i normální. No a za to dosti podat. No, vidíš, jak jo, dávám. Krána! Vypadá na kosu. Davide. Jo, ona ten bubne. A ty bubneš jenom když je gol, kámo. 60. minuta. Fungují gol. Pojď a velký Březno, pojď, řekni to značně. Pepa Buja. Věrčení, nejčernější hra. Kamará, vole. Krasný. Hezký, hezký, hezký. No a pojď. Škoda. Škoda. Mít tak po 20 kilo míň, ta čtyřka, tak projde. Tak když hraje, ti vyrostá, mamo. Nevadí, Vojto. Díky za posekání trávy. Jak nevadí? Jo, dobrý. Hezky, jo, jo. Jo? Nedávej to Charvatovi, nedávej to. Jo, nehodí vlastně na hrubu, to kamenu, hrubu. Mně se líbí, jak Šira už stojí jenom nahoře, když je centr, aby nebyl v offsideu. Pojď, Krmenčík! Jsem se ohňáka rozpítal písil. Esky! Stávej! Ale Krmenčík. Bacha, Krmenčík! Ham, ham. Tak ale hroznej Krmenčík, ale. Jo, je to Krmenčík. Jo, ale jo, kámo. Ale. Ne, pojď, tam ne. Charvy, pojď. Na ulí. No. Znejstil. No. Pojď, Charvy! No. Znejstil. A pojď. No. Ej. Ne, asi nech ho. Pojď, Beriak. Ten to čte, vole, to vidíš. Víš ten pohyb toho Berio do vápna. To je úžasný. Vedla! Ojo! Ten nemá Bčko, ten nemá Bčko. Petrik. Pojď tady, penalta! Písni to nebo napíši na to, že jsi rasista. Kam, ale jasná, jako jasná. A ten borec, vole, vyvaňově, ty saš, ty šašku. To tam nebude. Vůbec ne, vej, ono se to edituje. To určitě někdo stříhá. Jiskra se platí. Nedávej to Šírovi, nedávej to Šírovi. Zatím Filipa, aby jim za doma cílko ještě se stříhal. Jo, ne asi. Zlomenej nos. Koho vám to připomíná? Ono to bude vyplo. Kája. Já bych se nevěděl. Od Branka to bude dostal do držky. On to vykopával, ten ta čtyřka. Dáš mi 70 minuty ten hubel, prosím. Falen. Ale jsi to od něj. Falen mu zlomil nos. Dáš mi v 70 minuty, prosím, ten hubel. Počkej. To je dneska bere na mě. Já jsem respekt. Respekt. Na rozdíl od jiní. Vždycky nejvíc ta radost, tak to tady bude a podat gól a víš co, a bude to úplně radost. Jo, jdem, kámo. Měl mít motec. No, tak to ti radši sestřelit. Já jsem to předal zvlášť. A jo, zoom. No. Formaci? Kámo, a to si mi neptej. Jeden stoper, dva, tři. Právě máme na kameře Husík obecnou. 4-1 si myslím. Snaží se vyplazit zpátky na nohy. Hej, ty jsi to nestopil. Co? Hej, my hrajeme 3-4-1, ne? 4-0. Já tohle na to se neptám, já myslím u nás. Jo, jo. 3-4-1, vidíte. Tak budeme dát 4-3-1 proti Kuděrovu. Proč? Jo. Potřebujeme mít dva stopery.
Tak Kuba bude se tomu stoprnout. A nebo, nebo by to chtělo toho. Pojď, Krvenčí. Jaký půjde na stoprnout? Kuba mužík. Kámo, jak bych jí na stopera, tak já jdu na beka. Lečí! Škoda. Pojď, Mary, ty to čteš, pojď. Pojď, Maradono. Jaký dobrý hráč s čtyřkou, Ramos. Komu říkáš? Má furt, máš čtyřku. Ty vole, to bylo úplně zbytečné. Pětce. To je, oja, to není jedna. On je zmatený, jo. On jak šišla, tak mu někde nerozumíš, vej. Říká dědo do toho, že? Říká dědo, vole, a pět. Po tobě. Vlaky. Že je Kuba starý? Velký březno! Velký březno! Velký březno! A je tam aut. Přibrám se jak na Spartě. Víte, ještě nemáme světlice. Jo no, hej. Až nám dají gól, tak tady vyběhne. Světlice a dýmovnice. Seženem kámo, světlice normálně. To je tvýmu dědovi. A je to labi. Hej, to může jít k mému dědovi, ne? Tam má takový ty. On tam má takový ty. Světlice. Světlice. A nejsou to prskavky. Co? Nejsou to prskavky. Nejsou to prskavky. Já musím vzít dýmavice. A světlice, a za tím to nahlavím. Pojď na Maradonu. Maradonu? Pojď. Beri mu! Beri mu! Rajte s Berim, sám! Přestaň to ignorovat! Dělej to tady čte! Dejte góla! Dejte góla! Dejte góla! Jsme si chceme góla! Tak chceme góla, jo? My chceme góla! V té obraně! Chceme góla! Víš, jak to tady čte, vidíte to? My chceme gól! A jak se vrací? Víš, že byl nespisovný! Offside, dvoumetrový. My chceme gól! Teď ne, ty vole. Teď ho nechceš, no. Teď nechceme gól. No, dobře. Chceme mega. Ej, šel by to megafon. Jo. Dělejte ho mne. Pojď, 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 nejlepší výhoda mého hlasu, nepotřebuji megafon. Došíral se offside, ne? Pojď, Barry, pojď! Nevadí, Ramos! Některý z vás takhle zpresili, tak si ho hajbal. Dáme. Holeněma. Holeněma. Nože některý vás... My, co jsou kůl. Hej, fakt jsem nečekal, že ho třeba ukončí, ale submisí. Hlavně ta hlava, jak si do toho můžeš jít jako... Kámo, ale jak mu naskočil to koleno, tak už jsem myslel, že je po něm. Hej, Miki. Miki. Jak Procházka mu naskočil to koleno, tak už jsem myslel, že jak zavykám. Reálně, ona udělala takhle tohle, ale reálně mi to škrtlo vrázku. Vrázku? Vrázku mi to škrtlo, ty vole. Miky na tři. Škrtlo to zrosu, ty vole. Já jsem budem dávat kusát. Počkej, budeš si zkusit, no? Počkej. Tak, počkej, jenom se ho. Tak, jí, nebo on se pokouší jíst. Pojď, Zendo! Hej, to není šance, aby Zendovi někdo utekl. Kámo, on ještě nevěl u brány vůbec jednou. Velký březno! Velký březno! Obstaj, karma! Velký březno! Velký březno! Karvi nevadí. Karvi nevadí. Karvi nevadí. Karvi nevadí. Karvi nevadí. Karvi nevadí. Karvi je v offside jak doma. Hej, kámo, ten strašný Arvalo Morata, ten taky dává hat-tricky jenom z offside. Hele, jestli dáš Šíra gol za těch 21 minut, co zbývá, tak zboříme stadion. Až poběží Pepa a poběží třeba sám na branu, tak budem oči. Hej, to je ta neštěmice. Ta neštěmice. Úplně musíš jít.
Hoši, jestli dáš Šíra gól za těch 20 minut, tak zboříme staďák, jo? To je staďák, ty vole. Já ho víš, tribunu tady. To je staďák, ty. To je městský stadion, ne, to je vesnický stadion Velké Břesno. A pojď už do toho. Ne, to ne, já mám rozbět držku. Jo, no, na střede se kačku. To se koukám na to. Máte čas? Teďku ne. Teď se berem. Ačko. Ačko je první. Já vím, že Ačko je první. My jsme třetí. Který by to zved? Teo, uhni. Dáme góla! Pes, pes, vlastně, když nebuším. V 70. minutě střílí gol hráč číslo 2 Matěj Říha. Přestávka na pauzu. Pící přestávka, to mají delší jak na kdyby si tady Filip lehl takhle na hřiště, dal si balón za hlavu a takhle se vyfotil a dal to fotka brankáře. Jo, kámo, brankáře ještě hodně. Ne, ukáž, ještě ne. To všechno nasosali ty děláčku. A tam Popelka má kšandy a ty fotky. Kámo, nestala. Ty si prašil tím kladivem, tak se zlomíš ty. A proč tam máte všichni tak dobrý fotky? Já tam mám borec jedno oko takhle, druhý takhle. Proto je ti ještě nyní 14. Co by muset jít jako vyfotit? Ne, já už jsem třeba focený ve 2.19, ale většinou, když je 14, tak to tam dávaj. Třeba ani nevím proč. To přece nemůžeš zvěřit jako majistý. Majistý jsi, vole, pořád. Dobrý, ale jako... Chápeš? Mě třeba můj fotbal píše, že mi je 15. Vždycky, když jdu za dorost, mám 15. Tak mi to bylo podle... Neberou to podle měsíců, ale podle... Ne, to tam napadl mi David. Jo. Jo, aby se ukázal to. 10 výkop, to je nějak brzy. No, je to úplně normálka, dám. Právě nějak pozdě. Na konci žveme díky kluci, jo. Sestavy nejsou klíčky. Konci žveme ten, dom. Ne, počkej, to půjdem. Hoši děkujem. Ne, jdeme domů. No a jak chceš, dáme, hoši děkujem. Prehu, už se nesnášte. Hoši děkujem. Sestavy nejsou k dispozici, protože nejsou ready na to, kdo tam přijde. Já znám, nejsou ready na to, kdo tam přijde, jak nedali sestavy. Jo, tak dáme vysoký, ale... Jo, na konci dáme vysoký. Ježiši, mám dojít pro ten reprák, okej. Dělej, vytáni ho sem na konečku. Jo, vytáni sem bolasovku, že jo. Ne, to je zapnutý. Je to zapnutý pořád. Tady to byla jenom přestávka na pití. Skanduj! Dejte mi remix od Herdy na hlavu. My chceme go. Shirode gola. Jo, bud. Hlasek Miki. Shirode gola. A co pak to? Musíte bubnovat, ne? Trubky, vole. Dáme, my chceme gol, ne? Pepor, hat-trick. Ten to bude střílet do na Mars, tam do těch sítě, no. Co ti to stalo, ty jsi měl zápas nebo co? Jo, oni tady, včera ne, tady byli. Ne, let's go. Kolik? Nevím kolik, já jsem dal možný. Pojď Pepo! Pojď Brazilec! Hej, dáme, my chceme gól, ne? Oši, my chceme gól, ne, můžeme dál. Ne, Pepo, pojď si pojď. Pojď Pepo! Pojď Pepo! Kamu mám si lebus. My chceme gola. Pusevně. Jo hej, my chceme gola. Ale já to chceme. Dobrý můj brovo. My chceme gola. My chceme gola. My chceme gola. My chceme gola. Mě žvete ty vole. Hoši, žveste gola ty vole. Mne divný, možný kde gola.
Ty jsi taky, ty jsi taky vole adoptovaný asi. Ty mi to nezí, já jdu zejtra. Ne ty vole. Miky, dělej. Jsem mu tam postavil, papu. Druhý rok, ne? Pepa dával lavičku, tak chci do té Karvy. Pro té Karvy to nedal. A vy tam vaši. Hej, domluvíme si s Davidem brigádu, že natřem ty stoletý brány a vydáme trachy. Ne, víš co, já bych... Kolik myslíš, že by za to mohlo být? Ne, Filipa. Za co? Tak stovka. Aby chodil pískat častěji, mě to vyhovuje. Jo, ne asi. Já taky, kámo, ale tak... Ty nemůžeš pískat, vole. Beri celý syn, vy to fakt máte v krvi, tak to udělám. Porazil bys mě kdy obět na VN. To si píš. Bys mu dal kajdy, vy. Čiu, my jsme tady vždycky byli a on vždycky střílel na bránu, vždycky se to hypovali, ale kamu. Když by byla 90. Fakt tady šíra, jdem domů. Jak se jmenuje ten trenér, co máte, jo? Já bys mi kdy fakt. Šilavý. Jo, tak to je ta vědna vědí, se by ti dal facku. Chceš facku? Na palmu. No mé mu na palmu, no mé si po něj zlom ruku. Ale už jde, Dej to Šírovi, dej to Šírovi! Všechny tady lepší. A tohle je na ten velký. Tady to je tady Filipa. Podle mě, kdyby vzal Mikimu bolku. Poslechni tátu. Ale ne, úplně spadne. Že otočit na něj. Jo, tak. Poslechni tátu. Jsme to vzali jak Haška z Sparty, vole. Já jsem to bylo. Dáme 10. Jo, ty to, jsi jako Ramos, Barry. Tak, krásná taková pidlová hlava. Šíra! Barry! Pojď Míro! Šíra! Střílí gol, hráč číslem 9, Míra Radla. Co ty nehlásí? Jsem úplně mimo. Už je jenom Majeru dom, ty vole. Protože ještě mám uzat, že bych měl to natáčet. Hej, ty bys měl být hrát, že hraješ, vole. Co jsi řek? Co zopakuj to. On borec, já na něj, že jdu domů, ne vlastně ne, mám ještě uzat, že bych měl to natáčení a borec, ty máš být rád, že hraješ. Hej, bacha, jo. Tady je bacha, jo. Jdeš pravda, ty za gol. Kámo, jestli Šíra bude příští. Tady je ta 13, kámo. Vlipa. Hele, řeknu to takhle, hoši, jestli Šíra bude příští rok kapitán, tak já jdu hrát americky za Vojtou. Jo, já jdu taky, vole. Dobré centru! Přece nebudu poslouchat. Tak jak Martin Feni. Že jo, kámo. On byl jak šilhavej. Spek, Martin Feni. Pojďte bubinovat. Skuzi! Pojď bubinovat, ne. Jo. Vidíte, že někam jde a jde k bráně, jak máte bubnovat. Zedna až na to. Držím kůl za video. Ale zakončený, Barry. To je zra. Béčkem. Barry, potom přečíst, pojď. Já mám péčko. Pětce, Barry, pětce. Tak to zamrzne. I... Bože.
pozor. Ale víš, že to bude čas, to vidí opředu. Čekuji, jak to bude. Hele, a Krmenčík. Krmenčík! Centrum od Benzemy. Vidíš to? Hezky barvy! Tak je postavený správně. Darvy! Darvy nevadí! Jo, to jako ne. Pepa! Nevadí! Zase zjednáš na vrchol, jo? Pomalu. Jo. My jsme takový kámo, my jsme takový fanoušci, co v kámo skandují úplně všechno. Jo, úplně všechno, co tě napadne. A teď jsme hodně první. Tady jdeme, tak tady ty dva hodně všechno. Zemíral. Znova! Zkus to! A to! Hele, ale tři goly bychom mohli dát. Jo, posloukuju. Máš štěstí, že... Hele, ale už máš půl sedmi, Honzik, už bys měl jít spát. Jo, no, večer. Já jsem celý. Ale jsme ještě tady neskandovali, aby mu to nebylo líto. Zdendu, kámo, ten taky dal hodně dneska. Ale neskanduju Hanušáka. Hanušákovi skandovat nepotřebuješ, tomu koupíš pivo a má to. Tak Zdendu. Ne, už. Nebyl mě, nebyl. Potá! Nedělej mi problémy. On má blbý jméno, ono to nejde. Zdenda a Stůnčka. Tak s tím hlasem. Zdenda. Stůnčka. Stůdna, ne? Zdenda. Utop se. Uši, ale na konci, jo, uši děkujem. A jestli ho posadete těma bubnama, tak vás mají jebnou kamerou. Utop je. Vodníku. Ne, dobrý, nebudete nic tam normál, já vám to zakazuju. Zemda až ze studny. Dobře, kapitán. To by se jako líbil. Jo, kámo, třeba bych je trénil za ty moje. Ale. Za ty fantomy od Fulko. Fantom, jo. Za fantom. Myslíš ty druhé mají tu osmou edici, jo? Kámo, je to jedno, jaká edice. To je golman. Ty jsi edice 0, 7. No a taky, no. Tak to je zase. Hele, Davide. Počkej, to musíme potleskem, jestli jde David. David nastupuje. Ale jestli nás to ví. Ale když si dá druhou legendu. Že za David! Že za David! Že za David! Že! Já jsem ještě záčko rád neviděl. Já ti dám. No jo, on hrál záčku, když my jsme prděli štapné, jako. Záda! A my když jsme, se houpali v kolice. To, ale dobře přečet. Hej, chci být jako z Denda. Vysoká noha. Hezky to. Pojď, Davide! Dobře, Davide! Hej, to mě taky zastrčený. Tak Šíra už se dneska gola nedá. Škoda, mohl být hat-trick. Ale tak aspoň na všechno. Počkej, pojď, Davide! Nevadí! Ne, ale on jako když to Davide... Dobře, Davide! Ale on jako když to Davide rozebejme, tak není vůbec pomalej jako. Ne, ale kámo, plně šlo ten dresem, čo? Čím jsi menší, tím jsi se rychlejší. Kámo, úplně se to nějak ztratilo. Myslíš, vole? Třeba jako Oja. Kámo, Oja udělá dva kroky a u tebe, ty vole. A i Mára zláma letá na stoperu. Dej tam! Teraz furt běžím
pak, ty vole, 1,50 m. Ty vole, tak to je ostrý. To si zase... Kolik máš flipa ty? 1,70 m. Víc, možná už. Hele, 13. ledna jsem měl 1,70 m. Ne, protože 13. ledna bylo EKG, že jo, takže si to pamatuju. Ty máš 2 metry. Já měl 74. Ale to je tak to vlastně tak. Tak to hlavu. Nelez tam. Padneš, ty vole. On je strašný melounek. Kožiče větší zub je zeleno. Honzíku, ostříháme tě do plešky na mě. Brácha. Na bráchu tady půjdeš takhle. Nahrneš. U nás je klub ve třídě, jmenuje Vojta Holý. A úplně více musí máme do mé hlavy. Jo to abych, jo to ostříháme. Pojď Míro. Kálo, ty bys vypadal, kálo. Kdyby vaše přišel na plešku, jak šíde. Nemůže mít v týmu dva Foudeny. Kámo, ale abych to hrál na Foudena. Jo, Foudena. Ty jsi takový Fouden. Kámo, Fouden má úplně toty levačku, kámo. Kámo, chrovaný Angličan. Jo, že kdybych já neměl toty levačku, co? Nemáš. To je pravda vlastně. Já mám toty hlavičku. Krásná obrana. Ale Miky, ale dneska máš splněno gól plus asistence jako. A kým, vole. Já tam asi 5 zákroků, takže to je. Záda, Davida! Záda! Pošli Davida! Pošli Davida! Ty vole. Ne, to čte, vidíš to. O, já vidím se! Já vidím se! Ne, ty musíš říct, že dáš David. Pískej to! Hrubý! Padá to jak body teplice, vole. Bondy, pojď! Pojď Míro, hat-trick! Tam byly faule, pane sudí! Udělal s vámi, ne, aby se nemohl. No, 4 minuty to ne. Ne. Hezky, Davide! Pojď! Vždycky třikrát. Ještě jednoho. Ještě dva. 86. minuta utkání. A konečně pořád. Číslem 8. 8-0. Zíha Matěj s číslem 2. To mě neženou dělá velký. To nevadí, Karvy. Počkej, jak to je? Počkej, máme hoši, děkujeme. Hráč číslo 8. To na mě nezajímá. 8 gol. Hoši, děkujeme. Tu. Počkej, jako... Hezky, jo, jo. No a to, co děláte u gólu? U gólu. Ty čuji, makáš. Ne, to ne. Hej to. Hej to. To zároveň na jednu ruku, aby si si chcete. No jasně, ale hoši, děkujeme. Jo, vím, známe. Rozdej. Pojďte to rozeběc! Pojď Pepo! Pepo! Zkus ty Davide, ježiš ty! Udělá gajny! Davide, kam jdeš ty vole? Bráne na druhé straně ty vole. To je Kája u toho rohu, jak to přišel zdržovatka. A pojď Maradona! Hezky! Jenom někomu musí nasadit a to trošku jako zabít. A půjdeme, Berry, na pitku. Berry, dej si po nás. Pojď Pepo! Svek, Berry. Svek, Michal, Berry. Sedna až na vrchu. Držím mámu za drdo. Držím na vrchu. Ale promiň, Berry. Ty vole, máma je úzka. Berry, pojď sát gola! Tak ten vítěl bez sluč, dolej, poslední. Ze dna až na vrchol, držíš tu zadej. Prek, přípravky až do Ačka. Dám si doma panáčka. Teď si tam máš tam prdli.
Těší na startu, Pego. A nebo ne, hoši, jinak. No mé hoši, děkujeme a budeme tleskat, když se toho bublu. Protože to se tam moc nehodí. No mé, hoši. Takhle hoši. No. Ne takhle, hoši. Hoši. A vy se prostě na mě sledíte. Poslední minuta utkání. Vyrovnaného zápasu pro obě strany. Já jsem dneska s tím Vaněvem čekal třeba, že je to tak 9-9. Když se to užijí na tu poslední minutu. To mi připomnělo tebe proti Chabadovici. Ano, pane. Ano, kapitán. Ještě co máme pepsi-kolo? Dobrý. Jo, fakt, ale to drží ty. Dobrý. Nakopl bych to prostě až. Ne, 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 ne. Ty neznáš španěl. Hej! A my jedem. A velké! Dnes ho! Velké!